Protože dělám vánoční bazar. No, doufám, že se především budeme bavit o bazaru. Ale zase vím, že to vždycky vezme nějaký švunk někam jinam a na to jsem vlastně zvědavá. Víceméně jo, ale asi bych, protože jsem teda pořád dlouho nesledovala, nevím, jestli se ho na to lidi už neptají, jestli ho to furt baví, ale říkala mi jeho družka, žena, že tady ho to furt baví. Já jsem strašně unavená, takže tak nějak já jenom doufám, že něco nespletu, co z toho, co mám vytýčeno tady říct a jinak se tak jako se těším, já mám ráda.